dál ten nůž. Hej, už. Už vytáhl ten nůž. Jak se to jmenovalo, to čapy. Čapy, já říkám. Miluška, Mária, Mária. Nevím, já nebo ona furt chce do čupíta, na Mariu tam se chodí. Na Mariu. Mária tam zase utyče. Na Franka. Maja Skara. Jo, tam Feliška. Ostružena, voní. Normálně, úplně suchá, že? Na Fimonto. Hej, já už jdu znovu. Máme ale koukaj, já. Já, jako kompu. A bílou, kolik se tak platila? 5 000 Bílá je drahá. Taková velká je, ne? Všechno to udržku, hej. Já, kobyla. Kobyly si. Hej, kobyla, aby ti pohledá. Kobyly, ne. Dneska jsem šlápla do kobyly. To nám dala Hrachová, Hrachová nám to dala jednou do hýka. Jo. Dneska jsem šlápla do kobyly. Prostě z kobylince. Prostě to bylo moc rychlé. Do kopence. Ne, Můžeš vidět ještě Fonsíka tam. To se dneska stalo. Můžu? Mhm. Budu sedne z toho obouračka. Na jaké ulice? Kamion s firmou Stalis. najel do Trabanta. Do Kuchamra. Do Kuchaprač. Chábr. A sanitář byl pan Burda. Firma Burda a Spol. A nyní bych vám chtěl... No a co, jako mluv, jsi v novinách. Na život debila. Nemodli se. Eger. Zlatý Eger. Všechny vánoční stromeček. Všemohoucí Bože. Prosím, požehnej tomuto mě. Rozsvícení vánočního stromečku v Praze. Je, teď taky pindě malejna. Jú. Celý Václavák tady vidíte, ne? Všude tady teď. No, Staromák. Tady tu bránu. Nebo tam vůbec dávají Václavák, Staromák. Tady je zrovna jedna náštěvkyně z Holandska, víš co, přijela se podívat na rozsvícení pražského stromečku. Je to všude v televizních novinách, v Japonsku to dávají. Oj, zoj. Dávaj to i ve Větnamu, vidíte? Tady je větnamská moderátorka. Řešiš video. Hi, Mr. Panda. Hej, to je ten, kde je? Nevidím. To nenatáčej. Aho, splátí to. Dvoumetrový František. Takhle. Hej, a čo, umíš tady to? Udělej to. Umíš tady to, koukej. Paní moderátorko, nech to, nech to. Osiru příjem přenosa. Ne, znovu. Hej, dobrý, ne? To mám ještě takový pozdrav. Já nevím, ale to je moje kouřené. Ne, a kde já jsem? Dik tuka, nejde vidět. Běž takhle, no. Džungali. Dík, jak hází tu hlavou. Jak Barbie. To je prvé. Spálovská tam ještě nebyla. Ale já nejde vidět. Sancho, ty jsi tak vysoký, že tě musím dát takový. To je jasný. Díka Lucka, úplně snížitelka. Ukažte, já vás natočím. Nechoď za mnou. Samara, pomoct, honí mě Sarana. Sarana, nový pečový krém, Sarana. Honí mě pečový krém, Sarana, jo, reklama. Zubněte, jsou tvý stálo zkoušet.
můžete vyrůst podle fana Františka. Jo, právě. A můžete se, změnit orientaci jako František Kamra. Jo, právě tady, krysařík. Stát se tukanem. Nekuř. František Krysařík. Máš Krysař... ještě? František Krysařík. Jo, tak čau, hele, pozdrav. Pozdrav do kamery. Já s ním budu... Takže zdravím, vážení a milí přátelé, zdravím celý šep a hlavně bych chtěl poděkovat své matce a taky přátelům, kteří mi pomáhají v tomto skvělém výsledku. Jo. A co si o tom všem myslíte? Symetrie je fakt umění. Tak. Tak jako určitě, no. To... Maminka. Takže pádě musíte jít prostě tím srdíčkem tomu štěstíčku naproti. Ježíš, no to bylo tak hezký, no já jsem chtěl brát pát. A jinak vánoční vtip by se vám chtěl nějaký říct, no, že tohle takhle kapen v medu a říká, to je v medu, medka, tak čau. Veselý Vánoce. Hej, Pando, tak to hned to. Tak rozlučte se taky, Lucie. Na shledanou. Já hlásím zdar. A toto byly dnešní televizní noviny. Vánoční zdar. Ne, ještě, to bylo šílenci. Dík, vánoční zdar. Já to mám stopnout. To nejde. To je zamčený. Ara.